got a secret, can you keep it? Swear this one you save. Ahoj, vítáme vás u našeho nového videa, které se jmenuje Pretty Little Liars. Tak budeme odpovídat na otázky about PLL. Takže první Kdo je tvá otázka. oblíbená postava a proč? Takže moje oblíbená postava je Emily Fieldsová. Já nevím, prostě má dobrý styl a všechno si umí vyřešit sama. No a mně se strašně líbí Aria. Mě prostě moje oblíbená postava a je prostě fajn. Má fajný vzhled a prostě... Dvojka, kde by si mohla být jakákoliv postava, kdo by to byl a proč. Takže... asi Emily, ale ne, že jako, že bych byla na holky, prostě ne, to takhle ne. Já vím, že Emily v tom seriálu je na holky, ale prostě já jsem na kluky, takže jako... Prostě... Já to řeknu takhle spíš, Hana, jo. Já zase Aria prostě... Prostě Ezra je top a ona chce Ezru, chápete? Ne, Ezru jako ne, ale... Dislike. Třetí otázka. Tvůj oblíbený pár a proč? Takže můj oblíbený pár je Hailey. Je to vlastně Caleb a Hannah dohromady. A já nevím, proč jsou strašně roztomilí. A hodí se k sobě. Můj z Bobby, to je vlastně Spencer a Toby, jsou top, líbí se mi, jako pár. A prostě... nevím, co mám říct. A 4, jak dlouho seriál sleduješ, jaká byla první reakce? Takže seriál sleduju od půlky prázdnin. Těchto. A jaká byla první reakce? Myslela jsem si, že to bude nuda, ale prostě takové seriály miluju, je to napínavý seriál. A prostě potom jsem se na to zašla dívat a až do 4 rána o těch prázdninách jsem se na to koukala, jako fakt jsem byla na tom závislá. Já vlastně 2 dny potom, co Terka, tak nějak v půlce prázdnin. Ona mi to vlastně řekla, ukázala první díl takový nuda, jako hraška, byl taky nuda, ale pak se to začalo více, jako bylo to čím dál víc napínavější a tím pádem se mi to začalo více a více líbit. Prostě fajn. 5. otázka, zpívaš si úvodní znělku? Jo, zpívám, ale Jo, nejlepší tady je to, když zpívá jsem na sama... pecky, takže... na plné pecky! Dobře, to nekomu. Dobře, to jsem neřekla. A ty? Já, občas jo. 6. Čí styl se ti líbí nejvíce? Od Henny. Mě od Ari, ale Hana má taky fajný styl. 7. Co je podle tvého názoru nejvíce šokující věci, která se v seriálu odehrála? Já nevím, jestli jste už 5. sérii někdo viděli, ale nechci tady dělat nějaký spoilery. Ale... Spoilery. Ok. No, takže... a v 5. No, já vám to nebudu říkat, ale... No prostě... Dobře, takže prvně řeknu, jak prostě se tam... Jak tam byla ta Ellie, se našla do nějakého baráku a dělala jako, že jí tam... to děcko, že jí tam zabijí, nebo co to, a potom Ravenswood a v té 5. 5x12. O Moně. Mě přijde... Byla taká ta holčička v tom halloweenském dílu a vlastně různě tak, ty. Jo, různě tak, nevíte, prostě chápete. 8. v díle, jako... No, co vidíš? co? A co když se nebude dívat? No, to je jenom. A co když jo? 8. Máš nějaký zvyk, který dodržuješ při každém sledování? No, vždycky se koukám s čajem. Zeleným. Jo. A já... Přitom se nikdy nepoležím, já jako nic, žádnej zvyk nemám. 9. Co si myslíš o Jenně? Já nevím, prostě jako já nevím, jestli to fakt s tím zrakem hraje nebo ne, jako ze začátku vím, že to nehrála, ale potom si myslím, že jo, ale bylo mi líto v jedné chvíli, kdy Aria zabila tu Shanu. To mi fakt bylo líto, jak prostě ta Aria přišla tam k ní domů a ona tam brečela. Bylo mi jakože fakt líto, ale jinak si myslím, že je to mrcha jako Je to nemocná mrcha, ale je tak trochu zajímavá. 10. Kdo je podle tebe Ačko a proč? No, já nevím, ale myslím si, že v A týmu je rozhodně Jason De Laurentiis. Taky si to myslím, protože ona mi to řekla. Takže 11. Jaké odhalení by si nejvíce přála v nadcházející sérii?
No, já nevím, oni podezírají Ariu, ale to zase ne, to mi já nevím, oni podezírají Liars, ale to zase nechci jako, toho Jasona asi. Otázka, myslíš si, že A je kluk nebo holka? To je takový tým, takže to se jako nedá nějak říct. Já nevím. Jako, no. Jak jsi k Pilolo přišla? To už byla otázka. A jako říkala, no jo, prostě, jo, to jsem řekla blbě, no to je jedno. U Nel jsem byla a ona se na to koukala a potom jsem, chápeš. A mě Chápete. náčková Terka, ona mi to vlastně ukázala, jak se říká, že se první díl, jsme se dívali. Nejoblíbenější PLL fotka? Já nevím. Já ji mám jako na knížce, ale nechci jako, a protože by potom ostatní měli keci, že se tady chlubím. Ale já vám sem jí dám, takže. Další otázka. Chtěla bys navštívit Ravenswood nebo Rosewood? Asi Rosewood a i Ravenswood. Já nevím, Ravenswood je takový jako zajímavý. Tam bych jsem se bála. Ale Rosewood to je prostě, to je ráj. To je prostě, ne, prostě boží, to bych chtěla úplně moc navštívit. Já vůbec nevím. Bych jela do obou, kdyby byla možnost, ale kdybych si měla vybrat, tak to by bylo moc dlouhé přemýšlení. Takže další otázka. Otázka, myslela jsi, že Ellie žije? Jo, já jsem si to prostě myslela, vím teď, že... No, teď to zase nechci prozradit. Prostě ta Ruda, to jsem jako, že myslela, že to je ona, jestli je to Cici nebo Allison. Prostě já nechci tady jako fakt ty spoilery dělat. Protože potom zase někteří budou mít keci. Takže doufáme, že se vám tenhle Pretty Little Liars tag líbil a pokud chcete další Pretty Little Liars tag, ale to nebude jako něco, prostě to bude něco, to musím zase něco vymyslet. Omlouvám se, že mi šibé, ale to asi tak bude. No, prostě chápeš. Takže kdybych chtěl, tak no, mi něco, když tak nechce. Takže ještě bude jedno video Pretty Little Liars.